Můžeš dát 3 syna do vody, ty vole. Dobrý. Běž za to první, já ho leze vzadu. Když se odrazí, běž za to. Aby se tam viděl ležet jen takhle. Vidíš něco? Ne, tak pojď se asi tady pod ty. Tak je tady se podívej pod ty palety. A když ne, tak do igelitu. Hledáme míček. Nenžou může být tady v jakýkoliv mezeře. Tam se žil než odsaď fotečku hezky, jak tam dává píčko. Nový lepenku. Tak tuhle. Jo. Ty doufám, to udrží balonek. Neudrží, ty vole. Já jsem nedal, já budu zatím hrát. Tam na stole byl špůl, Ale jestli ho děti někam nedali. ten míč tam musí zůstat, co tam je. Kdo tady přikáží? No počkej, jak daleko bude jamky? Ten. 23 cm tam spadne. Jako z levou holí by to bylo krásný, anebo to bylo obráceně. Můžu? Jo? Hezky. Jo. Jo, špíker. Raz, 2, 3, 4. Ne, posera. Bude, Jirko. Ale on trefil strom. Trefil strom, jo. Chci držet. To mám tu zdravou nohu, byla taková blbá. Hele. 3, 2, 1, teď. Nejde to. Už jsem spát. Dobrý, jsem dole. Já se nesměju moc. Špíker 5. Já teď jdu taky na pár. Tady ještě můžu? Nemůžu už. No, na vysoký, tam jak je. Jo, dobře, jo, nebo no, já to můžu ještě drobnou cenu. Na stejném bodě nehodí na tyčku jenom. No, vidíš, hele. No, je to... Ty vole. Máme, to je dobrý. Já normálně pod ty obruči. Tak, 3, 2, 1, hraju. Hraju 3. Ty vole, 3 jo. Vlastně. Asi prohraju. Můžeš dát 3 syna do vody. Jo, Asi prohraju. Můžeš dát 3 syna do vody, ty vole. Jo, aha, promiň, 4. Tak budu se... Můžeš dát 3 syna do vody, ty vole. Můžeš dát 3 syna do vody, ty vole. Můžeš dát 3 syna do vody, ty vole.